Tak lidi, vítám z dalšího videjka z formulí, nevím kolikátého, myslím, že čtvrtého, protože jsem hodně vymazal, protože jsem měl málo paměti. Takže celkově možná budou tak 4, 3. Dobrý. Dobrý. Wait. Jdeme. To je zvlášť, co se na to video nejde? Jo, i tak možná vás nejde. Tak vás nejsem. Můžeme mi dát nějaké zvednutí Marek, Gamer Tradičko, Matěj, nebo Honza. Bych řekl, protože Mikal už jsem dal sice taky, ale ten mě nemá protože. Víte co, já nebudu tady si plakat, ale já budu hlídat. Jestli si nám to nevypne. Ale si vypne, to není moje chyba, jo? Pardon, teď jsem trochu nedával pozor! Jde to? Jede to. Já teď vybratu bude koncert. Pejsek štěká, ten co to byl u mě. U druhého nebo prvního videa. Ale on neštěká vůbec. No doma, tomu teta zacházela. Jdeme. Jsme experimentovali, jestli pes umí plavat tady tenhle. No, řekl bych, že by jako až tak uměl plavat, ale umí plavat. Není to úplný přeborník, ale umí plavat. Jsem 21. Jede to? Jo, jede. Ono to jede? Takže, jo, to je dobře, že jsem vymazal toho poua. Ale vím, že teď vypadám jako blbec, ale vážně instaloval jsem si poua. Jsem se nudil, no. Empire, když třeba Empire nemůžu hrát v tom. Předjel jsem ho. Ne, on nepředjel. Ježišmarja, jo fakt jako nepředjel. Teď ho předjedu, já vím, že toho předjedu. Já vím, že ho předjedu. Já nepředjedu ho. On nepředjedu. Jo, předjel jsem ho. Jo, jsem post. Jsem 19. Ne, bylo to. Jo, předjel. Jo, předjel jsem ho. To je dost. Co krotí? Jo, video je celé! Yes! Se raduji z toho, že jsem 20, že jsem ho předjel. Kdyby se to někdo z toho nezadoval, ale hlavně z toho, že mi dojelo video. Takže čusak u dalšího videa. Jdu dát jedno na YouTube.